Michaela Revková se snaží obhájit mistrovský titul z loňského roku v kategorii žen. Jak náročné to bude? Tak jestli je něco těžkého, tak je to obhajoba, takže bude určitě to těžký. Jak silná konkurence se zde sešla? Takže v ženách je vždycky největší konkurence, je tam přes 52, nebo kolem 52, takže vlastně všechny, co potkávám na skokovém poháru, na mezinárodních závodech, když jezdí, tak jsou všichni tady na mistrovství, takže to bude určitě velká konkurence. Kdo ti nejvíc zavaří v té cestě za obhajbou? Tak já si myslím, že Barča Tomanu, ačkoliv mám mladou sedmiletou kobylu, tak si myslím, že ta určitě si brousí zuby. A tam kdokoliv vlastně může být z těch Denisa Bittnerová, tam určitě taky má dva koně, Bára Vojtková, to bych musela vyjmenovat všechny, takže myslím si, že nedokážu takhle říct, kdo přesně tam bude v té elitní společnosti. Je známe i první kolo kategorie žen, ty si ho absolvovala se dvěma koňmi, popiš nám tedy své výkony, jak jsi s nimi spokojena. Tak s Grace Federikou je sedmiletá, takže tam jsem mile překvapená, nebo chtěla jsem jít samozřejmě čistě, šla těžší parkoury, ale přece jenom je to mistrovství, tak tam jsem ráda, že jsem šla čistě a Cassidy tam, to první kolo je vždycky takový, bych řekla, nejtěžší paradoxně, protože je zvyklý chodit větší parkoury, tak tam je hrozí to podcenění, jak ode mě, tak od koně, takže Grace super, ta jsem jezdila výborně a Cassidy hůř, ale to je vždycky tak, on je první den takový nabitý a veselý, tak to je vždycky takový horší na ovládání, ale jsem ráda, že to tak dopadlo. Jak tedy vidíš své šance právě po tom zahajovacím kole? Tak zítra zkusíme zopakovat zase nulu s dvouma koňma, protože ještě zítra můžu jít s dvouma. No a pak se budu rozhodovat podle toho, který bude mít vlastně lepší skóre nebo nulu. Jak jsi spokojená s úrovní parkouru tady na mistrovství České republiky? Tak myslím si, že Marko Beren si nás zatím tak oťukává, že první kolo postavil, aby viděl, jaká se tady sešla společnost. Takže to nebylo úplně na horní hranici, přesto i když je to S-ko, samozřejmě máme S2 hvězdy, tak myslím si, že zítra přitvrdí. Je hodně čistých, takže zítra to bude větší. Jak velká výhoda bylo, že před 14 dny tady na Martinickém kolběšti probíhal memoriál Jana Popouška, jestli si vlastně mohli takto krátce před šampionátem otestovat zdejší kolběště? Tak, mohli si otestovat kolbiště, což je určitě výhoda. Kdo chtěl jít na mistrovství, tak asi tady byl i na pár parkourů na memoriálu a hlavně to staví i ten samý stavitel nakonec, takže kdo byl na memoriálu, tak asi tuší, co ho tady čeká, že budou parkoury hodně na čas. Jakmile se někde zajedete, tak máte hned za čas, takže to je i další s překážkou, je ten čas tady. Tak budem držet palce, ať se daří nejenom dosáhnout toho správného času, ale samozřejmě i bez chyb. Děkuju moc.